Dobrý večer. Dobrý večer. Já už jsem vás viděla. Já vás taky. Já jsem vás už i slyšela. Já vás taky. Vy jste vypadl ve velkém třesku loni. A ty na to řekneš co? Bohužel. Představ se lidem, kteří si tě nepamatují z minulého kola. Dobrý večer, já jsem Vojtěch Michalíček a budu dnes večer zpívat. Já se těším, protože si opravdu pamatuju, že jsi báječný zpěvák. This where we are. It's an hour for this wide I wonder over that we've got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. Pěkný vy. Tak pro toho máš ráda, že jo? To je milovník. Máš prostě pořád krásně. Děkuju. Nádhera. A mám pocit, že až dojde na třetího porodce, ani ta košile nebude vadit. Konečně přišel na casting někdo, kdo ví zpívat. A fungovalo to. Ano, ano. Tolikrát ráno postupuješ.